Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u dalšího žracího tripu. Tentokrát jsme tady s Kubou, Luckou, Káťou a zrcátkem, do kterého jsem teď zdrcnul. A jedeme, přátelé, do Drážďan. A kam jedeme konkrétně do Drážďan, Kubo? IKEA. IKEA. Rozhodli jsme se, že IKEA kuliček u nás v České republice máme dost a že musíme vyrazit ochutnat ty německý. A mimo jiné, možná ochutnáme i něco dalšího. Takže pokud se vám dnešní video bude líbit, tak tam určitě hoďte like a připravte si něco dobrého k jídlu a jdeme na to. Tak jsme přijeli do IKEA restaurace a tady vidíte, co mají v nabídce. Nicméně kuličky jsou stejný, stojí tady 6,95, mají tady hot dog party paket za 20 euro, že si můžete koupit 32 hot dogů a nějaký juicy k tomu. Je tady fronta teda, což mě překvapilo. A normálně se tady stojí takováhle frontička do restaurace a tamhle vidíte, kolik tam stojí lidí. Počkej, a tady musíme, jo, takhle oni kontrolujou, jestli máte jestli jste očkovaný nebo tak. Tak to je zajímavý, zkontrolovali nám, jestli tady máme tečku, čtečku a tyhle ty věci a dostali jsme tady papír, který máme dát pak na stůl, evidentně jakože to mají uklidit po nás, to mají i u nás v IKEA. A pak tady máme vyplnit nějakou kartičku zákaznickou a pak to hodit tamhle do košíku. To jsou mi výmysly. No a teď jdeme stát tu frontu. Kubo, co si dáš? Kuličky. Pak si dáš kuličky? Nevím, co budou mít, jo. Budou mít kachnu. Se zelíčkem. Káťo, co si dáš? Kuličky. Co si dáš ty? Kuličky. Pak jsme přijeli, abychom tady ochutnali jejich kuličky. Já se dám všechno, asi. Uděláme velkou ochutnávku IKEA tady konečně. Tamhle paní si objednala celý kýbl kuliček s hranolkama. A teď koukáme, že tamhle to mají v nabídce. Takže možná si dáme celý kýbl takhle. Konečně jsme přišli na řadu. Máme kuličky. Tady máme ceny. Tak, tamhle máme řízek, který dva kusy stojí 6,50 s hranolkama. Prostě je cena za klasický kuličky 6,95 a tamhle jsou rostlinné kuličky. A tam mají buchtičky ze šodu asi. Jo, to si tady můžeme nabrat sami. Mají tady takhle váfla, která stojí 2,55. Doufám, že jsem slyšet aspoň. A Káťo, naložíš prosím tě jednu vafli. Jednu vafli za porci. Jednu nebo dvě? Já myslím, že tam je jedna, ne na obrázku. Jo, vafla, stačí jedna. Jedna? Jednu vafli a polej to tady trošku z boku. Tady tím? Tady tím, ano. Klidně ještě trošku. Tak a trošičku z boku nalej tady tu vanilkovou omáčku. A máme vafle ze šodo. Ok. Tak, máme jídlo, máme desert, ještě vezmeme nějaký pití a jsme hotoví. Tak, nedostali jsme brusinkovou omáčku a zjistili jsme, že se musí nabrát tady. Takže, jak to bylo? Musím takhle zmáčknout nebo zatáhnout? Zatáhnout a zmáčknout, ale nefunguje to. Nefunguje to? Počkej, asi jim to došlo. Takže dneska jsme bez omáček. To je nepříjemné. Káťo, nefunguje jim to, je to rozbitý. Tak Káťa si dala kuličky s kečupem. Protože je to lepší než nic. A teď probíhá degustace, co nechutná ti? My jsme si dali jablečnej. No to je taky jabko, ale není to moc dobrý. Není to dobrý? Káťo, ochutnala si jabko? A není to dobrý, veď? Nevýrazný, no. Mám tady konečně svoje jídlo. Káťa si tady objednala kuličky. Bohužel neměli brusinkovou omáčku, nebo takhle. Mají to tady zvlášť, že si to můžete nastříkat sami, ale bohužel jim došla, takže Káťa si k tomu dala kečup. Já jsem si objednal kachničku s těmi knedlíčkama a červeným zelím.
Kubajs si objednal klasiku. Ale já mám tady, ale vymačkal jsem. Vymačkal poslední brusinkovou omáčku a Luca si dala dva vídeňský řízečky. Jsou tam dva? Jo. Jsou nějaký malinký, že jsou schovaný. A houbovou omáčku? S hranolkem a houbovou omáčku. A tady, koukejte na ty dezerty, co tady mají. To si tam taky můžete naložit sami celou tu porci. Jsou tady wafle s třešněma nebo s višněma a s nějakou vanilkovou omáčkou. Kdo chce ochutnat jako první? Co? Co? Chceš ochutnat jako první? Tak Kubo, pojď. Tvůj verdikt. Já testu nejdřív omáčku. Já myslím, že bude stejná, ale mám takový stejná, pocit. Ale studená. Stejná, fakt? To je nepříjemné. Zatím pocity teda z zklamání. Německý IKEA restaurace jsou docela smutný. Normálně napíchní pořádně. Přátelé, doufáme, že teď taky jde něco dobrého. Kubo, přeju ti dobrou chuť. Jak to chutná? Děkuju, je to, nevím, jak bych to popsal. Asi úplně stejný jak v Praze. Tak nějak jsem to čekal popravdě. Káťo, jak to chutná s kečupem? Dá se to. Dá se to. Co vídeňský řízek? Dobré, dobré. Dobré, už jsi ochutnala? Ještě ne. Co kachne? Co kachne? Já to zkusím jednou rukou takhle, hezky. Ty, vypadá to krásně teda. Víte, jak se pozná dobrá kachna? Že ji dokážeš sníst jednou rukou. Že by se úplně měla rozpadnout, když uděláš tohle. Kdyby neměla kůži samozřejmě. Ale počkej, ale vypadá to, vypadá to hodně pěkně, ale až takhle napíchnu rovnou. Tak, tady namočíme se zelíčkem. A dobrou chuť. Měli jste si dát kachnu. Je fakt výborná, ale ochutnejte. Řízek taky. Chceš ochutnat? Řízek výborný. Klidně jako kousíček mi můžeš ukrojit. Můžu ti to dát? Můžeš mi, já si to můžu napíchnout, jestli chceš. Počkej, já ti ukrojím i s vomáčkou. I s vomáčkou, to je servis. Ne jako IKEA Dresden. Tak, tady to. Tak, děkuji pěkně. Jsem si smočil ruku v dezertu. Ochutnáme řízek. Nejde špatný. Chceš kuličku? A to nejlepší. Jo, kuličku určitě chci. S kečupem. Počkej. Takhle to dáme. Jsem tam vidět? Jo. Počkej, podrž mi to. Tak a pochutnáme kuličku. Tak co? To nechutná jak u nás. Jak to chutná? U nás to chutná líp, tohle chutná. Aha. Tohle chutná skoro jako domácí karbanátky. Jako je to víc masový, ale není to ta IKEA, na kterou jsme zvyklí. Takže jsem trošku jako smutný. Počkej, ještě kaši, ano. Vidíte kaše, jak by nebyla z prášku, to je divný, mně to nechutná, jak je to normální, tak mi to vůbec nechutná, takže jako IKEA Česko, asi jako vede u mě, ale kachna teda, ještě teda, když to Kubík drží pěkně, tak si tady, to je ale divnej, mně se to tam úplně přilepilo, co to je za knedlík, vidíš to, to je nějaký úplně jako knedlíkový žele. Má to být asi bramborový knedlík, ale bez brambor, je to knedlík z brambor, není to bramborový knedlík. Ochutnáme. Ten knedlík jsem vůbec nepochopil, je, přibliž to sem na kameru, koukejte se, jak to vypadá. Tohle není jako knedlík, jak jsme zvyklí, něco takového mám úplně poprvé. Tohle vypadá, jako by to byla hmota slepená prostě z nějakého divného bramborového prášku. Nechutná to dobře. Zelí fajn, maso fajn, knedlíky ne. Víš, jak vypadá to vidět? Jako moči. Vypadá, no, trošku to připomíná nějaký moči, ale jako není to vůbec dobrý. Vůbec ne. Každopádně, přátel, ještě rychlý ochutnání desertu, když už jsme u toho. A pak už se v klidu najíme, Kubo, slibuju. A tady to. Doufám, že tohle aspoň bude dobrý. Tak. Napíchnem, namočíme a ochutnáme. Je to dobrý.
Je to dobrý. Na desert sem klidně můžete. Jak všechno ostatní. Servis, chybějící omáčka, kuličky, knedlíky. Zklamání. Jsme smutní a požadujeme, aby německá IKEA to zlepšila určitě. Takže vím, že se koukáte německá IKEA. Zlepšujete to. Každopádně vám přejeme, přátelé, dobrou chuť a my si to jdeme užít.